kola kolečka, kde je má děvečka, do kola kolečka, hrajte mi hned. Ah, už. Jo, jo, je to pravda, jo, jo, je to tak, když jsme přišli na kopeček, museli jsme utíkat. Rád bych ji v tanci bral, rád bych ji miloval, rád bych ji naposled oltáři vedl. Pravda, jo, jo, je to tak, když jsme přišli na kopeček, museli jsme utíkat. Mládenci, co chcete, u mýho děvčete, mládenci, co chcete, u našich vrat. Pravda, jo, jo, je to tak, když jsme přišli na kopeček, museli jsme utíkat. Jak víte, víte. Já tam k ní sám vodím, vám já to zapovím, jinýmu si cestu šlapat nedám. Tak, když jsme přišli na kopeček, museli jsme utíkat. Nezlobte se, ale byl to poslední tanec. Už je pozdě. Ještě jednu písničku. No, pár, se ještě ano, ještě jednu. Ano, ještě jednu. Lidičky zlatí, mějte rozum, zavíráme, je pozdě. No, tak prosím vás. Muzikanti z Čechů jsou taky unavení. No, tak, ale přijďte zítra, zase budu hrát. Tak. Nosíš při sobě kouzelný škapulíř, že se na tebe nalepí každá hezká holka. Ať se lepí, jak se lepí, já se nepřichytnu. Všude jsou hezký holky, ale u nás doma v Čechách jsou nejhezčí. Moje řeč. Děkuju. Zůstaňte tady, páni muzikanti. Však jste to viděli. Naši lidé vyšli zapichnou muzikou kraj světa. A vy hrajete, jako byste ty nástroje měli očarovaný. Já zaplatím, co si řeknete. Ha? Aha, přinesu ještě trochu vína. Tak. Mohli bychom pár dnů zůstat. Dalo by se vydělat. Vandrujeme po světě už jakou dobu. Co jsme si vydělali, nám stačí. Taky už se mě stejská po té mojí andule. Ta bude koukat, až jí vysázím penízky. Vydělali jsme si dost, i kus světa jsme poznali, ale doma je doma. Co doma? Zas hrát za pár z nich krejcarů. Bobši, ty by si zdal pro peníze vrtat koleno. Neřekli jsme si, kamarádi, že tady zahrajeme poslední tanec a pak rovnou domů? Do Čech. To jsme si řekli a to se taky musí dodržet. Nechci vás přimlouvat, páni muzikanti. Nechcete zůstat? Nemusíte, ale teď na noc se vydávat na cestu? Je tady nebezpečno. Lesy jsou hluboké, mohli byste zabloudit. Matko! Usteli jim nahoře v pokojíku. Tak. Pěkně se u nás vyspíte. A ráno s vámi na hranice pošlu čeledina. Abyste nezabludili. A to nebude třeba. Však jsme toho už prochodili a ještě jsme se nestratili. Jít.
tvrdé české palice. Jenom vy jste se k nám rádi nevrátili. U nás doma mám dva kluky. Takovýhle cvikíře. Co to povídám? Co jsem je neviděl, už jsou z nich školáci. Pískají na píšťalky a zpívají jako ti naše ptáci v lese. Povedu je k muzice. A až budou velký, pošlu je do světa. Třeba skončí taky tady u vás, aby vám zahráli a přinesli pozdravení od nás. No. Tak na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví těch tvých kluků, Matěji, aby sem zdraví došli. A co vy, pane hospodský? Máte nějaké děti, že tady nevidím žádnou drobotu? Jakou pak drobotu? Už jsme v letech. Ale nebyli jsme se ženou vždycky sami. Měli jsme dcerku. Teď by bylo 20. V hospodě se otáčel jako vřetínko. Jednou se tu objevil mladý pán. Hezky oblečený, ohledný. Byl jistě tuze bohatý. Potom jsem chodil každý den. Točil se kolem naší holky. Bylo vidět, že se mu líbí. Jednoho dne naše dcerka zmizela. Přece bychom jí nebyli bránili. Když ho má ráda, ať si ho vezme. Ale takhle nás opustit, to jsme si s mámou nezasloužili. Do té doby oni nic nevíme. Páni muzikanti, postele máte připravený. Žena se mi utrápí. To je smutná historie. Ale když jsme se tu tak dobře sešli, zahrajeme vám na dobrou noc. A taky na rozloučenou. Ta vaše muzika by probudila i mrtvýho. Už mám toho chození zrovna dost. Bloudíme celý den. Proč si nechtěla, aby nás na hranice zavedl čeledí? Náč, když nám hospodský cestu tak dobře vysvětlil. Asi jsme přešli bludný kořen. Mohli jsme pár týdnů zůstat v hospodě a měli jsme se královsky. Peníze by se jenom sypaly. Obši, ty nemáš nikdy dost. Za to, co si neseš, si u nás ve vsi koupíš statek jako hrom a kočár k tomu. Vidím jakési stavení a není daleko. No sláva! Požádáme o nocleh a zítra ráno hajdy domů. Ondro,
Tak pojďte. A kudy? Pojďte za mnou. Je tu takové divné ticho. Ani ptáčka kolem. Počkej. Bůh ví, co je to za černou obludu. Jakoby nás zval dál. Dovnitř. No co? Tak pojďme. Živí tu jen ten pes? Kde máš pána? Přece tu nejsi sám? Hoši. Tady nebydlí žádní chudáci. To je vidět na první pohled. Jak, obči, nech toho. Ještě se o nás někdo pomyslí, že jsme zloději. No co? Když tu nikdo není, uděláme si pohodlí. Kamarádi, mně se to tu nelíbí. Radši se vyspíme v lese. Upalujme pryč. Počkej, Ondro. Bobeš má pravdu. Co to komu udělá, když tady přespíme? A ráno půjdeme dál. Nohy už necítím. A chce se mě spát. Tak dobře. Spěte a já budu hlídat. Ale hned ráno vyrazíme. Kdybys tak mohl promluvit. Kde máš pána? Pověz. Neboj se. Nic tu neprovedeme. Slyšel jsi přece. Jenom tu přespíme. A za svítání se dáme
na cestu domů. No! Hoši! Hoši! Stavejte! No to si dám líbit. Ondro, jsi pašák! To jsi musel chystat celou noc? Takováhle hostina a my si s Bobšem klidně spíme. Tak pojď si taky vzít, nebo ses už najedl? Já... nemám hlad. Jenom bych vám měl říct, že tu snídaní jsem vám nepřichystal já. Počkej. To chceš říct, že tuhle hostinu nám někdo vyčaroval? No paráda. Nemuset ani prstem hnout a mít jít do sitosti. Nevím jak vy, ale já se odtud nehnu. Tak já vám to teda povím. Jak jste spali? O půlnoci mě probudil nějaký rámus. Šel jsem se podívat. V kuchyni byla krásná dívka. Chystala jídlo. Když jsem otevřel dveře, zmizela. Mluvil jsi s ní? Ale vždy ti povídám, že zmizela. Tohle jsou nějaký divný čáry. Ten pes? Kde je vlastně ten pes? Ty myslíš, že... Jo. Takže, chlapci, balíme a pryč.
Mně se to tu od začátku nelíbilo. Jak chcete, běžte si, ale já nepůjdu. Musím té záhadě přijít na kloub. Zůstanu s tebou. A až se objeví ten pes, tak mu dám pusu a bude z něho princezna. Ale Bobši, vždyť jsi jenom tak špásoval. Kdo ví, co se tady bude dít. Ale přece vás neopustím. Musíme se však uradit, co a jak. Rozhodně. Nesmíme dneska v noci spát. Budeme jenom dělat jako, že spíme. A až si objeví ta podle tebe krasavice, tak... No, tak se zamiluje do Ondry, však to známe. Ondro, nebuď smutnej. No. Máme přece na to celý den. To by bylo, aby jsme na něco chytrýho nepřišli. Litovat. Na čeho bych měl litovat? Krásná panenko, řekni nám, kdo jsi, jak ses tu vzala, a pak se uvidí. Neboj se, neublížíme ti. Chceme ti pomoct. Mně z toho trkotaj zuby. Tu kůži ti vrátíme, ale až nám povíš, kdo jsi. Jinak bys zmizela, jako včera. Ach, bože. Proč jste sem přišli? Běžte pryč, dokud je čas. Ničeho se nebojíme a pomůžeme ti. Mně nemůže nikdo pomoct. Co ty víš? Musíme ale vědět, co zlého se ti přihodilo. Jak je to dávno. Měla jsem otce i mamičku. V hospodě na samotě za vsi. Bývalo tam živo a veselo. Jednou se u nás objevil bohatě vystrojený mladý pán. Nikdo ho neznal. Nevěděli jsme, odkud přišel. Pěkně vás vítám, pane, dovolíte? Zdaleka? Mám poslat čeledina, aby vypřáhl koně z kočáru. Ale my s vám o koně rádi postaráme. Není pan... třeba. A čím mohu posloužit, pane? Žbánek nejlepšího vína. Ale ať mi ho přinese ta krásná dívka. Se mi líbíš, panenko. Vezmu si tě za ženu. Takových by bylo, pane, ale já se ještě nechci vdávat. Poslouchej dobře, panenko. Budu za tebou chodit každý den tak dlouho, dokud mi neodpovíš ano. Mně je to jedno, pane. Choďte si, jak chcete. Ale až já se budu chtít dát,
Vyberu si mládence od nás ze vsi. Kde pak chudá holka a takovej pán? Ale pane, tolik peněz? No to ne. Chodil za mnou každý den. A každý den se ptal stejně. Pořád na mě hleděl uhrančivýma očima. Nelíbil se mi. Měla jsem z něj strach. Tatínku, doneste mu to víno sám. Pořád se po mně tak divně dívá. Dívá. No, tak se dívá. Jsi pěkné děvče, však tě neukousne. Je to náš nejlepší host. Víš, kolik nám vždycky zaplatí. Tatínku. No tak, už jsem řekl. Dnes se tě ptám naposledy. Vezmeš si mě za muže? Už jsem vám tolikrát řekla, pane, že ne. Dobrá, když ne. Tak si tě vezmu proti tvé vůli. To přece nejde. To byste nemohl udělat. Pak se jednoho dne objevil. Byla jsem sama doma. Všichni vyjeli na pole. Přišel jsem si pro tebe. Krásná panenko. Odvezu si tě na svůj zámek. Ať chceš, nebo nechceš. Nechte mě! Ty na mě chceš pustit psi? Já tebe proměním v psa! Však nenechám. Leda bys hlídala u boudy. A to by byla škoda. Marš! Uprostřed lesa před mýma očima vyčaroval dům. A tady mě uvěznil. Jsem, má krásná panenko. Vidíš, že je o tebe dobře postaráno. Aby si z toho všeho mohla užít. Dovolím ti každý den od půlnoci na hodinu stát se zase dívkou. Opovaž se ale utéct, nebo zničit černou kůži. Pamatuj, najdu si tě všude a pak nebudu mít s nikým slitování. Ani s tvými rodiči. Za měsíc se tě přijdu zeptat,
jak ses rozmyslela. Přichází jednou za měsíc. Vždycky po půlnoci. A zůstává do jedné. Aby mě mohl pokořit. Aby viděl, jak se měním v psa. Na, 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 Je dobře, že jsi rozumná a nesnažíš se utéct. Měla by ses už ale brzo rozhodnout. Tvá matka se pro tebe trápí. Tvůj otec není tak zdrav jako dřív. Chtěla bys je vidět. Však víš, že stačí jen říct ano. Odvezu tě na svůj zámek. Obklopím tě bohatstvím. A kdykoliv si budeš přát, můžeš ve zlatém kočáře vykládaném drahokami navštívit svoje rodiče. No. Dávám ti ještě měsíce na rozmyšlenou. Ale pak už se tě ptát nebudu. Tvoje rodiče zničím. A tebe si stejně odvezu na svůj zámek. Ale už ne jako svou ženu. Budeš mi sloužit. Už jsem se rozhodla. Až se objeví, půjdu s ním. Zoufala bych si, kdyby ublížil tatínkovi a mamince. To nesmíš udělat. Spálíme tu kůži. To ne. Všechny by nás zničil. Prosím tě, vrať mi tu kůži. Za chvíli hodiny odbíjí můj čas. Jen se tady ten zloduch zkusí objevit. Však my mu ukážeme. Bobši, co mu chceš ukázat? Dej mi tu kůži. Tak Bobši, dej mu tu kůži. Slibni, že zítra ráno přijdeš. Ve své přípodobě. Chlapci, tohle to už na mě není. Klepou se mi z toho kolena. Já tedy strach nemám, ale nechal bych to tak, jak to. Já šel bych raději odtud. Můžeš. Nikdo tě nedrží. Tak. Ondro, Bobeš má pravdu. Nic dobrýho nás tady nečeká. Dělejte, jak chcete. Ale já jdu spát. Dobrou noc. Vstávejte! Vstávejte! No tak, chystejte se na cestu. A tak už tě přešla kuráž. A že jsi včera z nás udělal zbabělce. No, já ti to chválím. A co snídaně? Však se dá-li pán Bůh, dneska dobře pomějeme. Jsem rád, že jsi dodržel slovo. Pojď. Pojď. No pojď. Zbláznil ses.
Co pak si neslyšel, že si ten čarděj najde všude? Nemůžeme ji vzít sebou domů, Ondro. To by nás všechny mohlo stát život. A kdo vám řekl, že jdeme domů? Ničeho se neboj a veď nás tam, kde to máš nejraději. Já ho teda neopustím. Já ne. Já rozum, že jí to táhne domů, do hospody. Ale tím spíš tam budeme všichni na ráně. Bodejť, kde jinde tu holku bude hledat? Ten černokněžník s náma se všema udělá krátkej konec. Bylo vám líto? Hlavně Bobšovi, že opouštíme dobré bydlo. No tak se tam vracíme. Budeme hrát až do rána před plnou hospodou. Už rozumíte? Já budu hrát, až se hory budou zelenat. Výdělek je jistý, to se mi líbí. Jen jsme tam mohli rovnou zůstat a odpustit si toho psa. Počkej, Ondro. Ale kde máš jistotu, že plná hospoda přemůže kouzla toho čaroděje? Kdybych tomu nevěřil, tak bych byl bačkora, Matěji. Tak už pojďte. Hlavně, aby nám to dohromady dobře hrálo. Nevíte, moji milí, jak jsme rádi, že jste se k nám vrátili. Ten váš pejsek je nějakej smutnej. Kde on bude mít hrát? Dala bych mu kousek masa. Nekousne mě? A jen se ho nebojte, klidně si ho můžete pohledit. Tak co? A vy taky. Jsem ti, že si tě najdu všude. Tak rychle ke mně! Pro Boha! Se mnou jsi navždy spojena. Už jsme si odpočali, nemám pravdu, kamarádi? A teď všichni dokola! Oni! Cesty! Správně, paní hospodská, děvčata, je dámská volenka. Vytancujte pořádně tohohle povedeného ptáčka.
mě! Nechte mě! Co s vámi provedu? Ale nejdřív ze všeho si vezmu tu svou krásnou panenku. No co čekáte? Na něj! Na něj! Na něj! Co je to za muziku? Já nemůžu přestat! Dost! Dost už! Dost! Děkuju vám, že jste mě vysvobodili. To mi ne. To naše česká muzika nás všechny zachránila. A taky Ondrova chytrá palice. Ani nevím, jak se jmenuješ. Mariana. To je, jako u nás, Mařenka s Aničkou dohromady. Jak jsem tě první viděl, srdce se mi sevřelo láskou. Chtěla bys mě za muže? Jestli ne, tak tě začaruju. Zase jsem utřel nos. To jsem ti povídal, jak to dopadne. Já solo pro nás!